Víte, když jsem takhle pár dní dozadu přemýšlel, jak tenhle pořad zlepšit, přišel jsem na jednu úžasnou věc. Zjistil jsem, že všechny ty zprávy, co vám tady říkám, se vlastně cyklicky opakujou dokola a dokola. Takže mi v podstatě stačí namluvit jenom pár vět a každý týden do nich dosadit aktuální situaci. Pojďme si to zkusit. Prezident Miloš Zeman urazil a řekl o něm, že je to. TV Barrandov začala vysílat už pořad Jaromíra Soukupa, který se jmenuje Jaromíra Soukupa. Nová kauza Andreje Babiše. Tentokrát je to. Premiér se k tomu vyjádřil jasně. Je to kampaň a účelovka. No dobře, vítejte u další K politiky. Ale nejdřív krátký slovníček. Čučkař. Původem nářeční výraz z jižní a jihovýchodní Moravy. Označují se jim lidé neobratní a neschopní a méně podnikatelsky odvážní. Petr Fischer. Český novinář, scénárista a moderátor. Byl hlavním komentátorem Lidových novin, pracoval v české redakci BBC, v Hospodářských novinách a dokonce i v České televizi. V prosinci 2016 získal místo šéfredaktora Českého rozhlasu Vltava kvůli reformaci vysílání za účelem vyšší posluchanosti. Kupa keců poslepovaných bandou trolů. Alternativní fakta. Začneme asi tou nejdůležitější zprávou. BIS zveřejnila začátkem prosince svou výroční zprávu za rok 2017. Píše se v ní například, že počet zahraničních bojovníků teroristických organizací s vazbou na Česko se z čísla 3 zvýšil na číslo 11. Na druhou stranu ale výroční zpráva taky ukazuje na ztrátu potenciálu protiimigračních a protimuslimských stran. Co je z té zprávy ale asi nejdůležitější, je to, že se v ní píše o pronikání ruských špionů do diplomatických sfér, ruské hybridní válce a vzrůstu vlivu Číny v České republice. Stejně ale nechápu, jakým jenom tady to oznámení v té výroční zprávě mohlo zabrat 3 stránky, když stačilo říct jenom 2 slova. Miloš Zeman. Podívejte se, já jsem zrovna teď přečetl 4 šifry. Podle jedné se na našem území potlouká jistý člověk z Magrebu, nesmím uvést jeho jméno, který je důvodně podezřelý ze spolupráce s teroristickými islámskými organizacemi. A právě našemu prezidentovi se tahle zpráva tak úplně nelíbila. A dal to docela nahlas na jeho médiích. Jen to ještě na chvilku přeruším. Víte, jak strašně moc trpím, když se musím proklikat celým tímhle hodinovým pořadem? Tvrzením, která tam jsou uvedena, ke kterým se vrátíme, jsou nějaké důkazy? Jsou nějaké... Nejsou, pane Soukupe. Jste... No, ono taky pod lampou je největší tma, že? Není žádný konkrétní údaj o tom, že by se podařilo odhalit byť jednoho jediného, ať už ruského nebo čínského špiona. BIS, pokud se nemýlím, mám rozpočet asi 3 miliardy korun z našich daní, pochopitelně, odkud odjinut. Tak za prvé, BIS má rozpočet asi o polovinu nižší, než řekl náš prezident. Něco lehce přes 1,5 miliardu korun. A za druhé, všimněte si, že když Miloš Zeman chce na něco poukázat, že je to strašně zbytečný a tak, tak řekne, že je to placeno z našich daní. A já bych jenom rád podotknul, i Jiří Ovčáček a Miloš Zeman jsou placení z našich daní. Mějte to na mysli. Ale v rámci zachování vašeho i mého duševního zdraví to trošku zrychlíme. Zeman řekne, že BIS jenom plácá, Soukup se ho v roli užitečného idiota zeptá, proč BIS vlastně vydává výroční zprávu, Zeman ho pochválí, že Barrandov je úspěšná televize a pak znova zopakuje to, co řekl na Nově. Prezident republiky má právo zadávat BIS úkoly. Já jsem mi zadal jeden jediný úkol. No tak to bude určitě to, jak měl pátrat po tom novičoku, ne? A sice úkol odhalovat islámské teroristy na českém území. Aha. Takže dovolte mi říci slovo, které možná nebude vulgární, ale nebude zdvořilé. Jsou to čučkaři, pane Soukupe. Já teda nevím jak vy, ale pokud se Miloš Zeman nedozví všechny informace o ruské špionáži, nedělá vlastně BIS jenom svoji práci? Každopádně, Michal Koudelka, ředitel Bezpečnostní informační služby a člověk, kterého Zeman odmítl 2x jmenovat generálem, mu na to neváhal odpovědět. Ve své odpovědi mimo jiné poznamenal, že práci Bezpečnostní informační služby ocenila nejenom vláda, ale i samotné orgány poslanecké sněmovny.
Pomyslnou korunku této válce prezidenta s vlastní informační službou nasadil Tomio Okamura v úterní aréně Jaromíra Soukupa. Zpráva BIS skutečně na nás působí nevyváženě. Nám chybí ta vyváženost, ale já říkám, že mi chybí vyváženost. Jo? Nevyvážená. Zpráva BIS je nevyvážená. Já jako absolutně nechápu, jak tomuhle mám rozumět. To jako za každou zprávu o ruský špionáži a hybridní válce měli dopsat něco ve stylu jo, Rusko nám tu sice provádí špionáž, ale Amerika nás vlastně taky docela sere. Jo a by the way, když jsem se tak proklikával tou arénou Jaromíra Soukupa, našel jsem tam část, o kterou se s váma fakt musím podělit. Vy máte vaši pravdu, já vím, ale my máme zase naši pravdu. Takže já chci říct jenom jednu věc, že... Pak jsou ještě fakta. Víte, tenhle incident mě přivedl na otázku, co by vlastně mělo být napsáno v té výroční zprávě BIS, aby se to líbilo Zemanovi i Okamurovi. No a po chvilce přemýšlení jsem na to přišel. Je to tohle. Jako, já si myslím, že se na tom shodneme úplně všichni. Pojďme ale do úplně jiného prostředí. Do rádia. A konkrétně do Českého rozhlasu Vltava, kde právě končí smlouva dosavadnímu řediteli Petru Fischerovi. Smlouva mu nebyla prodloužena z důvodu stagnace rozhlasu. Podle mluvčí Českého rozhlasu nesplnil požadavky a ztratil důvěru ve chvíli, kdy Český rozhlas Vltava vysílal porno v dopoledních hodinách. A jako obvykle provokující penis, který mu zrovna teď trčel nad koulemi drze jako vykřičník. Jen aby bylo jasno, tím pornem bylo myšleno čtení knihy od Alana Hollinghursta. Každopádně, protože byl Fischer jmenován šéfredaktorem kvůli reformám, tak Vltavu reformoval. Dal mnohem víc času publicistice a dění ve veřejném prostoru, což se asi některým členům Rady Českého rozhlasu nelíbilo. Vedení Českého rozhlasu si na Fischera nechalo vypracovat posudek u dvou údajných expertů, Jiřího Mikeše a Lubomíra Zemana. Tyto dva pány spojuje kromě členství v STB i to, že oba s oblibou píšou články na parlamentní listy. Pojďme si dát jejich krátkou ukázku. No, toliko k jejich expertství. V době uzávěrky tohohle dílu bohužel ještě nevím, jak celá tahle kauza dopadne. A nezbývá mi nic jiného, než doufat, že dobře. A že ředitel Českého rozhlasu René Zavoral svůj postoj k Fischerovi změní. Víte, koho jsme tu dlouho neměli? Mílu Roznera. Z nevinného šaška. Kritizovat a zjednodušit proces žádostí o spolu... Víte, vy to čtete? To je z programu vašeho? Ne, to nečtu. Se z něj stal regulární popírač holokaustu. Nejsem takový odborník na kulturu, jako třeba pan ex-ministr Herman, ale bez zesporu bych nikdy nevyhodil z okna půl miliardy za likvidaci fungující firmy kvůli neexistujícímu pseudoprezidentu. Jo. A přesně kvůli tomuhle výroku je teď Miloslav Rozner trestně stíhaný. Teda nejdříve musí vydat sněmovna a imunitní a mandátový výbor, který buď doporučí nebo nedoporučí jeho vydání policii, bude zasedat příští úterý. A aby pravdu řekl, mně to přijde strašně vtipný, protože poslanec, který poslední dobou vlastně stavěl jenom na tom, že si dokázal utahovat ze svého trapasu v České televizi. To, jak je do kauzy zabroušen pan kolega Kalousek. Ti hodnosti, já bych do toho tak nějak moc nezabrušoval. Konečně musí čelit svým vlastním slovům. A tohle bude pro dnešní video všechno. A protože tohle video nechci končit takhle ošklivě negativně, tak si řekneme i něco pozitivního. Já věřím tomu, že se BIS konečně poučila. A od příštího roku budou její výroční zprávy vypadat jenom takhle. Já se s váma opravdu loučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně ho pošlete všem svým kamarádům, budu za to strašně moc rád. A my se uvidíme u dalšího videa, který vyjde snad ještě do Vánoc. Mějte se, čau. Omlouvám se, že vás ještě zdržu u tohohle videa, ale chtěl jsem vám říct ještě jednu takovou malou srandu. Na mém Instagramu, který máte mimochodem dole v popisku videa, jste mohli zahlídnout fotku s Václavem Moravcem u mě doma. Ta fotka nebyla jen tak, nepotkal jsem se s ním jen tak náhodou, ale natáčeli jsme reportáž pro jeho pořád Fokus Václava Moravce. Já jsem optimista, protože věřím, že i díky práci prostě nás, youtuberů, kteří vlastně se zajímáme o tu politiku, chceme, aby se zajímali ty ostatní, tak ta naše generace, ty mileniálové, budou si ověřovat ty informace. No a právě v úterý se tenhle pořad na ČT24 vysílal. A já si myslím, že docela stojí za to, protože je tam spousta zajímavých věcí, je to vlastně téma doba dezinformační, takže podle mě skvělý téma, kor sedí hodně k mým videím. Takže vám dolů hodím odkaz, určitě se na to podívejte, protože je to fakt super. Tak jo, díky a já už vás nebudu zdržovat.